Speciality End of Ladybug, tedy v překladu Konec berušky. Včetně informací o šesté řadě. Dneškem vyšly exkluzivní informace o šesté sérii a o tomto speciálu. Včetně toho, v jaké časové ose se bude odehrávat speciál a jak bude vypadat a mnoho dalšího o šesté řadě. Já jsem Martin a vítám vás u dalšího informativního videa. Ano, je to tak, není to ani měsíc a už máme první informace o speciálu, včetně šesté řady. Dneska si je to všechny probereme. Plus uvedu i teorie k tomu, pokud možno, a já to nebudu otálet a jdeme na to. Speciál The End of Ladybug se bude odehrávat krátce po finále páté sérii, takže animace bude pořád stejná, jak ve finále páté řady, který neodjde k žádným animačním změnám. A další informace o těchto změnách vám uvedu v později ve videu. No k věci, tento speciál není Miraculous World, jedná se o samostatný speciál před uvedením šesté řady, datum je pořád stanovené na cca 31. srpna. Taky jsme dostali bait, že by si beruška měnila jméno, ano nebo ne? No alespoň takhle, je nám to uponáno, takže si to tu už víme, že ve speciálu beruška neskončí, ale možná uvidíme její přeměnu osobnosti. To ale byla taková vsuvka o novém a nadcházejícím 44 minutovém speciálu. Dále tu máme ještě zajímavější informaci a to jsou informace o šesté řadě, která dorazí v podzimu tohoto roku. Může to být asi pro každého malinký šok, ale ano, je to potvrzené, že šestá série se malinko odehrává 1 až 2 roky po finále páté řady. Všechny postavy i hrdinové dostají úplně jinou animaci, všechny postavy zůstanou stejné. To ano, ale budou mít vylepšená oblečení. Důvod je ten, že se začíná od úplného začátku, něco jak od první série, ale v tomhle případě se jedná o zlepšení seriálu díky Unreal Engine, firmě, díky které se tahle animace posune o kus dál ve sledovanosti. Také jsme se dozvěděli, že každý charakter bude mít upravenější vlasy natolik, že vypadají realisticky, ovšem barvy vlasů a oblečení zůstávají stejná. A to se nezmění a obličeje vypadají o něco štíhlejší či vyhraněnější, na rozdíl od těch původních, co známe od první až do páté řady, které jsou docela zaoblené a mají větší tváře. Dalo by se říci, že v šesté sérii budou působit dojmem, že vypadají starší, v tom smyslu, že vypadají méně jako děti a možná více jako teenageři. Je ale těžké to vysvětlit, ale co si myslíte o tom vy? Upřímně by mě zajímal váš názor, zda se vám tyhle informace a tyhle změny líbí. Za mě se jedná o zajímavou kompozici, jelikož takhle se fandom bude zvětšovat i se starším publikem. A to si myslím, že je skvělé. Ještě zmíním to, že vše je v produkci, jak šestá série, tak speciál. Je možné, že se pár věcí nezmění. A nebo i změní, jak šestá série, tak speciál. Mají vyjít ke konci tohoto roku. Tak držme palce, aby se nic nezměnilo v datu vydání. A to by pro dnešní informativní video bylo vše. Jsem tak strašně rád za dokoukání videa až sem. Pokud vás ale baví moje tvorba, tak jsem zapnul YouTube členství, ve kterém mě tak finančně můžete podpořit, ale na oplátku vám budu dávat videa o den dříve. Včetně toho, budete na konci každého videa zmíněni a mnoho dalšího. To je ale na vás, abyste moji tvorbu chtěli podpořit. Já budu tak strašně moc rád za váš komentář, vaše názory, včetně odběru a my se uvidíme nebo uslyšíme v dalším videu.